dneska schvalujeme pořízení studie oprav Velkého náměstí a možnosti vybudování podzemního parkoviště. Já se přiznám, že my příznivci vybudování podzemního parkoviště pod Velkým náměstím nejsme. Nicméně tu studii dneska podpoříme, protože tam je důležité to, že by se mělo v rámci ní řešit i možnosti oprav postupných, aby se to stihlo vlastně realizovat co nejdříve, protože pokud půjdeme cestou územního rozhodnutí, které je nyní v Hořicích, tak se to může protahovat ještě řadu let, takže v tuhle tu chvíli bychom to podpořili s tím, že ta studie ukáže vlastně, jak by si projektanti představovali to parkování pod náměstím, co by to obnášelo technicky, jaký by to byl zásah do památkových hodnot, kolik to bude stát, což je asi možná nejklíčovější otázka. No a podle toho bychom se pak rozhodli, ale předpokládám, že pak v tom budoucnu bychom to asi nepodporovali, ale potřebujeme nějaký podklad pro to a rozhodování, takže v tomto směru my to podpoříme dneska a uvidíme tedy, s čím projektant přijde a jaký zásah do toho Starého města nám připraví a podle toho se pak rozhodneme. My se domníváme, Hradecký demokratický klub, že tato možnost parkování, podzemního parkování na Velkém náměstí už byla opakovaně prověřována. K dispozici jsou studie geologické, archeologické a ta poslední velká studie, která je stará zhruba 10 let, dochází k jednoznačnému závěru, že z hlediska právě těchto archeologických a geologických podmínek je to naprosto nerealizovatelná záležitost. Takže jsme přesvědčení, že vyhodit další skoro milion korun za další studie toho, co už je prostudováno, je naprosto nehospodárné a neefektivní. Mně to přijde jako hodně riskantní varianta, protože vůbec nevíme, co všechno v tom navezení toho kopce tam je. A určitě do toho vstoupí památkáři a řada dalších nepředvídatelných okolností, které to mohou zkomplikovat. Čili přijde mi to jako poměrně dobrodružný záměr s velmi nejistým výsledkem. A pořád, a teď jsme se o tom bavili s kolegy, mně přijde daleko lepší, kdyby parkování bylo přeneseno aspoň část nebo velká část do prostoru Žižkových kasáren, které jsou pod tím a které jsou de facto nevyužity, protože ministerstvo obrany tam má nějaké zbytkové zastoupení nebo využívání. Tak my v tom nemáme v našem klubu nebo i v těch našich sympatizantech úplně jednotný názor. Někteří říkají, že doprava by se neměla směřovat do centra města a spíše nechat někde na okraji. Já sám často parkuji na Velkém náměstí a myslím si, že aby jako žilo, je potřeba, aby tam zaparkovat šlo. Čili prověřit já bych samozřejmě souhlasil. Je otázka, jestli je to realizovatelné, nebo kolik tam vůbec může být míst v tom podzemí a jestli nestačí opravdu pivovar, který není asi úplně zaplněn. To je jiná věc, ale aby zůstala možnost parkovat na Velkém náměstí, si myslím, že je dobrá myšlenka. Tak možnost prověřit otázku parkování pod Velkým náměstím vítám, protože se domnívám, že ve městě máme značný deficit parkovacích míst a samozřejmě uklid auta pod zemi bylo velice vhodné. Druhá věc je, kolik to bude stát. Myslím si, že ta stavba bude poměrně dost drahá a uvidíme, jestli na to město bude mít nebo nebude mít peníze. V každém případě si myslím, že pokud ty auta z plochy Velkého náměstí zmizí pod úroveň povrchu, bude to jenom dobře. Ve spoustě evropských měst, v historických centrech jsou podzemní parkovací prostory a velice hodně to pomáhá v dopravě v klidu, takže já jsem pro. No, my s tím samozřejmě souhlasíme všichni a myslíme si, že to je velice výrazná záležitost, která by nám usnadnila oživit centrum města, protože centrum žádné nemáme a konečně by se Velké náměstí stalo centrem a víme už dneska, že s největší pravděpodobností to realizovatelné je, takže náš klub s tím jednomyslně souhlasí. A je to jedna z možností, ke které se pan architekt Krejčík ve své studii buď přikloní nebo i odmítne. To je předmětem té studie. Doposavat se sbírali podklady, no a teď pan architekt to vyhodnotí a dopracuje se k nějakému návrhu, ale nutno říct, že tu studii nelze zužovat jen na parkování. To tak není rozhodně, ne, že jo. Je tam oprava podloubí, je tam oprava parteru a další věci, které se můžou provozovat nebo provádět a ten návrh tam vůbec nebyl.